Centrální bankéři si myslí, že nám bude líp ve světě záporných úroků. O tom, kdo jednou zaplatí účet za toto šílenství, jak se může drobný investor bránit negativním dopadům záporných úrokových sazeb, bude dnešní investorský magazín. Tematický mix doplníme na zatím jednu tiše tikající bombu na trzích a na aktuální spekulace na pokles cen akciových trhů. Investorský magazín si jako vždy užijete. Úroky na běžných nebo spořících účtech už dlouhá léta při nejlepším sotva pokrývají ztráty způsobené inflací. Další kalamitu mohou vyvolat záporné sazby některých centrálních bank. Jak těmito netradičními vodami mohou proplout investoři a drobní střadatelé? Pokud máme teďka svět s nulovým až negativním úrokem, tak to buď znamená, že jsme se stali nesmrtelní a žijeme v nějakém ráji, kde kapitálu je neomezeně, anebo to znamená, že s tím úrokem nějakým způsobem někdo manipuluje. Ceny komerčních realit v České republice rostou už několik let v řadě. Pokles úrokových sazeb z nich přitom strhává nálepku předražené investice. Máte pocit, že bez telefonu nevydržíte ani hodinu, natož celý den? Možná jste na něm závislí. Poradíme, jak se toho zbavit. Vaše investice, váš život, vaše budoucnost. Sledujete investorský magazín s Petrem Novotným. Investorský magazín začíná tradičně shrnutím toho nejdůležitějšího, co se odehrálo na trzích a v ekonomice v uplynulých dnech. Evropská centrální banka potvrdila nastavení měnové politiky. Základní úroková sazba tak zůstala na nule a depozitní sazba 0,5% pod nulou. Mario Draghi naposledy ve funkci guvernéra měnové autority eurozóny zdůraznil potřebu uvolněné monetární politiky a znovu upozornil na nutnost zavádění strukturálních reforem na podporu evropské ekonomiky. Minulý měsíc banka oznámila, že od listopadu obnoví program nákupu dluhopisů v měsíčním objemu 20 miliard eur. Zpracovatel kůží Karo Invest získal na trhu start pražské burzy za 1 000 000 nově vydaných akcií od privátních investorů i penzijních fondů 40 milionů korun. Získané prostředky chce využít na investice a jako provozní kapitál pro expanzi. Skupina Karo se stala už 6. firmou obchodovanou na trhu start, který je určen pro malé a střední české podniky. Německá ekonomika podle tamní centrální banky ve třetím čtvrtletí možná opět mírně klesla. Klíčovým faktorem se stává pokračující zpomalování vývozu, které by se mohlo obrátit i proti odvětvím zaměřeným spíše na domácí trh. Zároveň ale Bundesbank uvedla, že recese ve smyslu zřetelného, rozsáhlého a déle trvajícího poklesu výkonu ekonomiky s nedostatečným využitím celohospodářských kapacit dosud není patrná. Úrok je základní koordinační mechanismus ekonomiky a z podstaty hospodářské reality je přirozené, aby byl kladný. To však ale dnes v mnohých zemích neplatí. Josef Tětek z TopMax mi ve studiu přiblížil základní funkci úroku v ekonomice a poukázal na možné negativní dopady záporných úrokových sazeb na střadatele a investory. Teorie říká, že úrok je v principu základní koordinační mechanismus ekonomiky. Je to taková cena kapitálu v čase a prostoru. A z hlediska toho, kdo si spoří, kdo jako chce vydělávat ten úrok, tak úrok je odměna za to, že nějak odkládá spotřebu. V principu jsme smrtelní, máme omezený čas, proto dle ekonomické teorie preferujeme spíš statky dnes, než třeba za rok. To znamená, že pokud si máme tu spotřebu odložit, šetřit až bychom měli mít tu spotřebu za rok, tak za to musíme dostat nějakou odměnu, což právě bývá úrok. Proto je tak nějak nasnadně, že úrok, přirozený úrok je pozitivní, že neklesá pod nulu. Zároveň žijeme ve světě s omezeným kapitálem, s tím, co v podstatě můžeme investovat do nějakých investičních projektů. A po tady tomu kapitálu existuje prostě nějaká soutěž, nějaká poptávka, která ten úrok taky tlačí určitým způsobem nahoru. A pokud máme teďka svět s nulovým až negativním úrokem, tak to buď znamená, že jsme se stali nesmrtelní a žijeme v nějakém ráji, kde kapitálu je neomezeně, anebo to znamená, že s tím úrokem nějakým způsobem někdo manipuluje. Tu základní úrokovou sazbu stanoví centrální banky. Co s tou sazbou nebo se sazbami dělali v uplynulých letech, než jsme se dostali tam, kam říkáš?
Je zajímavé se podívat na dlouhodobý grafy těch referenčních sazeb, které právě centrální banky cílují za posledních několik desítek let. A když se podíváme například na graf Federal Funds Rate, což je americká referenční úroková sazba, to znamená v největší ekonomice na světě, tak vidíme, že od roku asi 1980 ta úroková míra jde po takových schodech, když vždycky během krize nebo před krizí šla sazba dolů, po krizi šla sazba nahoru, ale už ne o tolik, jako o kolik klesla. To znamená, že po té poslední krizi se sazba dostala až na nulové hodnoty. A od roku 2016 Fed zase začal lehce zvyšovat sazby, dostal se na 2,4%, teďka zase už snižuje. Což je problém, protože my vidíme, že při každé krizi šla sazba zhruba o 5% bodů dolů, takže teďka už v podstatě nemáme kam klesat. A to je Fed ještě relativně konzervativní centrální banka, protože Evropská centrální banka drží úrokovou sazbu na nule, druhá úroková sazba ECB je dokonce minus 0,5%. Dánská centrální banka, Švýcarská centrální banka, Britská centrální banka, ty všichni drží úrokové sazby na nule nebo pod nulou. A to jsme teprve před recesí, to znamená, že v podstatě ta konvenční monetární politika už přestala platit, už není kam klesat. Co Japonská centrální banka, ta je známá tou nejúvolnější monetární politikou. Japonská centrální banka, to jsou takový inovátoři na poli prostě opatření monetární politiky, protože ty drží nulový úrokový sazby zhruba od roku 1999. Teďka už pár let zase drží úrokovou sazbu minus 0,1%. A v zásadě přišli na to, že jakmile je úroková sazba na nule, tak není kam klesat a ta úroková sazba přestává být jakoby měnově politickým nástrojem. To znamená, že proto v centrální bance Japonska přišli s kvantitativním uvolňováním, který dělali už v 90. letech. A kvantitativní uvolňování spočívá v tom, že centrální banka nakupuje přímo aktiva z trhu. A potom, když jim tady to přestalo do určitý míry fungovat, tak přišli s kvalitativním uvolňováním, který spočívá v tom, že nenakupuje jenom dluhopisy státní, ale nakupuje i dluhopisy korporátní, případně akcie. A z toho plyne taková jako zajímavost, že dva největší akcionáři v japonské ekonomice jsou Japonská centrální banka a státní penzijní fond. To znamená, že takhle postupně v podstatě stínově znárodňují svoji ekonomiku. Dále se z rozhovoru s Josefem Tětkem dozvíte, jak negativní úrokové sazby ovlivňují dluhopisové trhy a do čeho má smysl investovat v trvajícím prostředí záporných úroků. Začínáme pozorovat, že ve světě roste objem jako aktiv, který teďka jsem četl, že by se tomu mělo říkat spíš dektiva, protože je to v podstatě nějaký cenný papír, za který člověk platí tím, že ho drží. A právě roste nám jakoby objem tady těch dektiv v podobě právě státních dluhopisů, který mají negativní výnos. Například německý státní dluhopisy během celého září, myslím, měly negativní výnosy všechny maturity, i včetně 30-letých maturit. Což je zajímavý, protože najednou banky, penzijní fondy, pojišťovny, které jakoby měli na tady tom založený prostě nějaký konzervativní biznis, že investují do aktiv, které nesou nějakou úrokovou míru, tak tady ten biznis model přestává platit. To prostě jediné, co teďka můžou dělat, je minimalizovat svoji ztrátu, ale tu ztrátu tam pořád mají. A zajímavé je, že negativní výnosy teďka pozorujeme i v korporátních dluhopisech. Siemens teďka vydal dluhopisy s nulovým úrokem a negativním výnosem. V Japonsku Toyota taky nulový úrok, negativní výnos. Takže se začínáme dostávat do takového světa za zrcadlem, kde všechno platí naopak, kde prostě dlužníci dostávají zaplaceno za to, že si půjčují a věřitelé platí za to, že někomu můžou půjčovat. Jaký to bude teda mít dopad na budoucnost finančních trhů, budoucnost ekonomik? Jak to všechno dopadne? Jak to všechno dopadne, je hodně zajímavá otázka, protože právě tady ten svět těch negativních úrokových sazeb a negativních výnosů jsme nikdy dřív neviděli, rozhodně ne v takovéhle škále, že veškerý západní ekonomiky čelí tady tomu prostředí. Pravděpodobně to dopadne tak, že ty velké korporace, které si teďka půjčují za hodně příhodných podmínek, se můžou dostat časem do problémů, pokud se úrokové míry přece jenom zvýší a ta dluhová služba bude dražší. To znamená, že stejně jako jsme při poslední krizi viděli bailouty automobilek, pojišťoven v Americe, tak teďka to můžou být bailouty zase korporací, které prostě prodávají spotřební zboží. A plus
je dobré se podívat právě na to Japonsko, který tak je inovátor tady na tom poli, kde se pravděpodobně i v západních ekonomikách dočkáme něčeho jako kvalitativní uvolňování. To znamená, že centrální banky začnou nakupovat jak korporátní dluhopisy, což mimochodem ECB teďka už taky dělá, tak v podstatě i akcie, což znamená, že ty korporace přestanou být jako soukromí korporace, ale stanou se z nich nějaký polostátní molochy. Jak se můžeme bránit těmto negativním úrokovým sazbám? Jako střadatel nebo jako drobný investor? No, tak my vidíme asi za poslední půl rok, že jak se blíží ta recese, jak lidi začínají vnímat to riziko v ekonomice, tak nám roste zlato a stříbro, což je klasický jakoby hedge proti recesím, což si myslím, že bude nadále platit. Zlato a stříbro je docela dobrá pojistka proti inflaci. Zároveň já jsem docela fan na Bitcoinu a docela se mi líbí ta myšlenka, kterou říká Raoul Paul, že Bitcoin je opce na budoucí finanční systém. A to, že říká, že to je opce, v sobě jakoby nese hodně, protože ta opce samozřejmě může být jakoby naplněná, může být realizovaná, anebo prostě bude bezcenná. Což si myslím, že přesně platí u Bitcoinu. Bitcoin buď bude veliký, buď se z toho stane základ budoucího finančního systému, anebo nějakým způsobem prostě zkrachuje, regulátoři ho zadupou, nevím. Ale přijde mi jako docela dobrý tip vlastnit aspoň část Bitcoinu po tom, co se člověk naučil, jak to funguje, jak se o něj starat. Zároveň to platilo po celou historii lidstva. Je dobrý mít nějakou sociální síť v podobě prostě kvalitních přátel, v podobě rodiny, o kterou se člověk stará. A pokud na to člověk má příležitosti, tak třeba mít i nějaký vlastní malý biznis, který prostě má ve svých rukou. Sázky na pokles amerických akcí jsou nejnižší za posledních 12 měsíců, což by mohlo posunout hlavní akciové indexy na historická maxima. Trh je tvrdohlavě optimistický, přestože na investory stále číhá mnoho nástrah. A to může být nebezpečné, poznamenal Josef Afasi, globální strateg společnosti INTL FC Stone. Světová ekonomika sedí na 19-bilionové časované bombě, varuje Mezinárodní měnový fond. Myslí tím firemní dluhy. Nízké úrokové sazby dovolují společnostem se výrazně zadlužovat. V případě globální recese by se jim to ale mohlo vymstít. 40% podnikového dluhu v 8 velkých ekonomikách, Spojených státech, Číně, Japonsku, Německu, Británii, Francii, Itálii a Španělsku by pak nebylo splacených. Stačil by k tomu pokles ekonomiky v poloviční míře než během poslední finanční krize. Singapur se letos posunul na první místo žebříčku nejvíce konkurenceschopných ekonomik a překonal tak Spojené státy. Třetí místo obsadil Hongkong, který se od minulého roku posunul o 4 pozice výše. V první desítce je také 6 evropských zemí, z nichž nejlépe si vedou Nizozemsko a Švýcarsko. Tolik z aktuální analýzy Světového ekonomického fóra. Investice do prémiových českých komerčních realit je stále zajímavá. A to i díky tomu, že celková úroveň sazeb a výnosů je velice nízká. Na podzimním investičním fóru o tom hovořil Michal Šperka, vedoucí finančního a analytického oddělení Českomoravské nemovitostní. To, co bych vám rád ukázal, je modrá linie, kde vidíte nějaký office prime yield, což v podstatě znamená, že jde o výnos, který mohou investoři do komerčních nemovitostí v České republice očekávat. Oranžová linie ukazuje pětiletý eurový úrokový swap. O co v podstatě jde? Jde o cenu peněz. Jinak řečeno, jde o cenu peněz seniorního financování bez marže banky. A šedá linie ukazuje rozdíl mezi těmito dvěma veličinami. To, co je důležité u rizikové prémii sledovat, je zejména její výše. A to, když se podíváme například na rok 2006 a 2007, tak je vidět, že investoři byli příliš agresivní a za investice do nemovitostí požadovali příliš nízkou rizikovou prémii, protože při každé investici podstupujete určité riziko. Naopak v posledních letech je vidět, že riziková prémie se nemění a kolísá kolem 4,5 až 5%. Z toho usuzujeme i z toho, jak investujeme, že investoři jsou stále dobře odměnění za riziko, které podstupují. A když se podíváme na vývoj modré a oranžové linie, tak pokles výnosů, které vidíme na nemovitostních trzích, není ani tak dán tím, že investoři by byli příliš agresivní a nemovitosti by byly předražené, ale jde spíše o celkový
a vidíme to v Evropě, vidíme to úplně všude, o pokles úrokových sazeb a hlavně očekávání, které investoři, nebo očekávání výnosů, které investoři budou schopni dostat s určitým rizikem. Pokud se díváte na displej svého mobilního telefonu každých 5 minut, pravděpodobně jste závislí. Odvykací kura nebude snadná, závislosti se ale můžete zbavit. Chce to ale disciplínu. V týdnu určitě zavítejte na naše facebookové stránky, kam jsme mimo jiné dali odkaz na video, kde 5 firem z trhu Start na pražské burze představuje své novinky v hospodaření. Teď je ale čas se podívat, jaké události mohou zahýbat trhy a ekonomikou v novém obchodním týdnu. Odejde Británie ke konci října z Evropské unie? Do uzávěrky investorského magazínu to ještě nebylo jasné. Země nicméně už zažádala o další odklad termínu Brexitu. Vedle toho budou investory zajímat i další geopolitické události, v čele s děním na severu Sýrie. Okamžité reakce investorů si ale vyslouží oznamované hospodářské výsledky firem. V Americe je odhalí třeba Apple, Facebook, Alphabet, Starbucks nebo General Motors a dále Merck, Pfizer, Altria, Chevron a ExxonMobil nebo AT&T a Mastercard. V Evropě se přidají mimo jiné banky BNP Paribas, Santander, Lloyds, ING, Credit Suisse, HSBC a Deutsche Bank. A dále například Fiat Chrysler, Shell, BP, Airbus, Sanofi, Total, Bayer nebo Volkswagen. V Asii se se svými čísly pochlubí vedle jiných Panasonic, Mazda, Nomura, Sony, Bank of China nebo Alibaba. Na pražské burze budou sledované ve středu údaje Erste Group Bank a v pátek přijde na řadu telekomunikační společnost O2 Czech Republic. Bohatě zaplněný je i makroekonomický kalendář. Ve Spojených státech v pondělí vyjdou obchodní bilance, velkoobchodní zásoby a indexy aktivity Fedu v Chicagu a Dallasu. V úterý se dozvíme, jak se vyvíjí spotřebitelská důvěra a také ceny domů. Oznámeny budou také rozjednané prodeje nemovitostí. Ve středu vyjde první odhad vývoje HDP za třetí čtvrtletí. Centrální banka rozhodne o měnové politice a agentura ADP oznámí počet nově vytvořených pracovních míst v soukromé sféře.
Ve čtvrtek bude aktualizovaný důležitý inflační ukazatel výdajů na osobní spotřebu a v pátek se dozvíme, jak se v říjnu vyvíjel americký trh práce a výjdou také finální indexy nákupních manažerů ve zpracovatelském sektoru. V Evropě budou zajímavé v pondělí statistiky firemních úvěrů v eurozóně, v úterý pak německé dovozní ceny a španělský obchod. Ve středu zaujmou francouzský HDP, německá nezaměstnanost a také inflace ve Španělsku a v Německu, společně s indexy důvěry za celou eurozónu. Ve čtvrtek bude sledovaný německý maloobchod, inflace v Itálii a celé Unii a také vývoj ekonomik Itálie a Španělska. Eurozóna navíc zveřejní statistiky z trhu práce. V pátek pak budou sledované průmyslové indexy nákupních manažerů v jednotlivých zemích, včetně Česka. Na dalších globálně významných trzích budou sledované v úterý japonské maloobchodní tržby a ve středu australská inflace a rozhodnutí o sazbách centrálních bank v Kanadě a Brazílii. Ve čtvrtek si zaslouží pozornost statistiky z průmyslu Japonska a Jižní Koreje, čínské indexy nákupních manažerů a měnově politické zasedání japonské centrální banky. V pátek se pak dozvíme, jak se vyvíjí japonský trh práce, z hlediska globálního obchodu velice podstatná korejská obchodní bilance a také průmysl v Brazílii. A to je z pořadu, kde se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory všechno. Další díl investorského magazínu na vás bude čekat na O2 TV přesně za týden. Naschledanou.